Já vás vítám dalšího dílu na hru Cyberpunk 2077 a na rozšíření Phantom Liberty a teďkon vlastně se nacházíme v takovém nákupním centru. A když to tady takhle rozkliknu, tak my už jsme tady, myslím si, že procházeli a máme tady samozřejmě víc věcí, takže já bych se chtěl teďkon tady sem podívat, protože máme docela i dost peněz, dělal jsem nějaký zakázky za kamerou a tady jsem se chtěl podívat ještě za tady tím rozparovačem, protože jsme si to minulé epizodě říkali, že se sem podíváme a musím ho najít, kudy se k němu jde, to je tudy. Tak jinak, abych ještě řekl, co je novýho. Už jsem si našel a zjistil, jak se dá přesunout z Epic Games hra z jednoho disku na druhý. Takže to už mám teda přesunutý z HDDčka na SSDčko, takže když jsem jezdil po městě, tak normálně auta, lidi, jo, takže jako všechno se vykreslovalo. Mám z toho strašnou radost. I ta hra běží trošičku lépe. Jo, takže je tady živo, všechno, takže doufám, že bude to trošičku jiný zážitek už. Tak. I'd like to switch up my Chrome. Já už jsem si něco updateoval. Prvé si nevšímej, super. Hele, tak já vám ukážu, co jsem si tam všechno dal, jo? Takže vy můžete mít maximálně tady na 126, jo? Jak bych to tomu řekl. Tady vlastně vidíte v té tabulce, jak je třeba tady ta žlutá osmička s tím žlutým značkem, takovýmhle. Jo, a to je vlastně, že když se tady to všechno nasčítá, tady ty žlutý čísla, tak vám to dá 119, jo? My můžeme mít maximálně na 126, jo? Potom bychom si museli v perku, vlastně ve stromu perku, tady... Počkej, kde to je? Já tam ještě jednou musím, protože já potřebuji to zobrazit. Jo, tady to je. Takže my potřebujeme si updateovat tady to, aby jsme mohli mít víc toho kyberwaru, víc toho rozšíření teda. Potom tady samozřejmě máte i nějaký to, nějakou tu zbroj. Zbroj udává tvou odolnost vůči poškození. Zbroj si můžeš zvýšit, když budeš investovat do kategorii kyberwaru, kostra a krycí soustava. Zbroj ti zvyšuje odolnost vůči všem typům poškození, kromě efektu s postupným poškozením, vysoká hodnota zbroje ti může snížit utrpěné poškození o 34% či víc. Tak to takhle vidíte. Tak, tady kapacita kyberwaru udává počet kyberwaru, který tvoje tělo zvládne. Tento limit se bude zvyšovat díky získávání nových úrovní a určitých perků a také díky střepům. Kapacita kyberwaru. Střepy. Co jsou to ty střepy? Pořádně nevím. No a vy si tady můžete prostě něco takhle jako navolit, něco jsem si vybral, tak nějak úplně to nejlepší, co jsem jako mohl. Můžete si to samozřejmě i tady za tady ty nějaký součástky i vylepšovat na další úrovně, třeba teďkon to máme jako na trojce, něco máme už na čtyřce, čtyřka je už, už to fialový. Trojka je stále to modrý, ale když se tak jako kouknu na to, kolik to stojí, to vylepšení, tak ono to stojí třeba tady 10, tady to stojí 20, tady to 10, jo, a my tady jich máme pouze 61. To bych musel potom do budoucna zjistit, za co... No, tady vidíte, že tady to chce tady ty fialové baterky, nebo co to je, mám jich jenom 15 a ono to chce 10, jo. Takže to vylepšování není úplně zas tak jako levný. A za to součástek a tady toho mám jako mratě, takže... Mratě. tak kde jsem to skončil? Takže jdeme si projít teda jednotlivý věc, co jsem si teda vylepšil. Takže tady to jsem tam dal plus 4 k maximální ramce. 5% k rychlosti nahrávání rychlých hacků. Blablabla. Potom tady jsem si ještě něco přidal. Sem si přidáváte potom nějaký ty
ty hacky, rychlo hacky. Jo, tady si potom můžete vybrat i... Já mám vlastně asi ten nejlepší, no. Ne, nejlepší nemám vlastně. To je až potom tady. A počkej. Přemýšlím, jestli bychom si přece jenom něco jako tady nekoupili ještě. Kompresor chromu. 33 ke kapacitě kyberwaru. Tak čeho je tady nejvíc? Tady 16, 8, 7, 10. 8, 7, 10, 8, 7, 10, 8, 7, 10. Jo, akorát se liší po tom, že tady to je 14. Tady to je plus 4. My máme 126 maximální kapacitu, když 119 plus 4, tak to máte 123. Takže tady to ještě mít můžeme. Jo, dobrý je, že vám to ještě tady i počítá. No, ale máme tady zatím jenom jednu takhle ten slot, takže můžu si vybrat tady jenom něco, protože tady vidím i, že můžete si sem přidat třeba i něco takového, nebo to jenom tak vyměňovat, nevím. Ale potom asi nemůžete hackovat. Tak počkej, co má ten nejlepší, asi nejdražší, možná i... Ne? Ono to je za stejnou cenu. Dobrý, tak se koukneme, co to zajímá. Umožňuje provádět rychlé hacky nepřátel, blablabla. Bla, bla. Plus 40% ke vzdálenosti rozšíření rychlých hacků. Rychlé hacky se rozšíří na všechny platné přátelé. Počkej, jak se to liší oproti tady tomu? 8,7,10. 8,7,10. To počkej, my nepotřebujeme snad ani upgradeovat, ne? A je tam 6, 7, tady taky 7. No, vyplatí se spíš tady to jako upgradeovat, no ale já nemám suroviny, no nic, dobrý. Tak asi to zatím kupovat nebudeme. Potom, my jsme tady měli, myslím si, že něco takového. Kde to bylo? Tady to jsme měli. Monostrunu jsme měli, asi. Já jsem si to změnil na odpalovač střel. Jo, to by mohlo vypadat zajímavě. Takže to i vyzkoušíme, jestli si na to vzpomenu. Takový trošičku jako granát v ruce, granátomet. Tak, nebo spíš RPGčko, jak bych tomu řekl, nevím. Tak, potom tady máme hustý morek, plus 18% ke kontaktní, ty vole, poškození, plus 15% ke spotřebě kontaktní výdrže, takže to nám tady přidává 60 teda toho brnění. Potom tady máme 22 brnění, 46% k nosné kapacitě. Tak, potom tady máme zpomalý čas o 30% na 2,5 sekundy, když detekce nepřátel dosáhne 50%. Tak, potom tady je zpomalý čas o 60%, umožní mířit a provádět střelecké útoky během zkusu, skupu či úhybu. Tady to je taky jenom tak jakože podkožní zbroj, 33. Máme tady navíc, co tady potom máme dál, posílené kotníky, tady to vám musím ukázat, to je hodně dobrý. Umožňuje nabíjet skoky a doskočit dál. Podržení mezerníku nabiješ, pustíš a skočíš. Takže super. Funguje jako silný léčivý předmět, okamžitě obnoví 60 zdraví, pak regeneruje 12 zdraví za sekundu po dobu 6 sekund. Takže to by mě mělo léčit. Potom 16% k výdrži, to už jsme asi měli, umožňuje používat chytré zaměřování u chytrých zbraní. Zvýrazní kamery a věže v okruhu 30 metrů. Efekt zůstává aktivní ještě 60 sekund po skenování. 8x optický zoom. Tak jo, to máme tak nějak všechno. Tak budeme to dál tady to sebírat. A my si teďkon najdeme síťaře. Počkej, co ještě tady to? Zde nejde zboží exkluzivní pro Dogtown. A tak
Možná se podíváme nejdřív sem. Green collection. Ain't scared something will go off on its own. I'm jacked into all of them. Feedback loop, cohesive connections, and all that. Chill. All of these are your peripheries. Not afraid of an overload? Me? Afraid? No, wait. Maybe. Anywho, don't want the gear to get cold now, do we? Hey, check out this bad boy. Rostovich DB2 Satara. A word is, this cube named Brickhound it. Where'd you get that piece? Hey, a good dealer never reveals their sources. I'm all about the loss, the found, and the taking. Make all your lethal dreams come true. Tak, co ty tady máš? Počkej, s čím to vlastně porovnávám? Stají s tím, samopal, odstřelovačka. Jinak tady ve svém inventáři já mám tady revolver, který se jmenuje Rosko. A když nepřítel střelíš nejdřív do nohy a pak do hlavy, zneškodníš ho na místě, získáš 10 bodů za styl. Zásahy do hlavy nepřátel ležících na zemi vždy působí kritické poškození. Takže to je jedna z prvních zbraní, kterou mám v inventáři, která je vlastně jakoby pro Phantom Liberty jakože speciální, jo. Tak a získal jsem ji vlastně ve vedlejší misi, kterou jsem dělal za kamerou. Ta, počkej, já se ještě podívám tady. On tady asi určitě bude mít toho jako dost, ale tyhle takový sekáček. No. Já nevím, co si mám koupit. Chytrý samopal. Nebo si asi teď nic koupat nebudeme. Ty vole, ono to stojí 8. Jdeme pryč. To já radši se podívám, jestli bych nenašel nějaký ještě rychlý hack. Weźmy kredyt. Kończymy ze stadionem. Idziemy w lekarnię. Yo, they think look, man. You a netrunner? You're just a kid. Really? What gave it away? Hey, everyone! Secret's out! I'm just a kid. You may be a little shit, but even so, good to see a sharp brain like yours go to waste in Dogtown. Rather be a kid genius in Dogtown than a big dumb gonk like you. Hey, voila. A little surprised by the lack of voodoos around here. We don't do biz around the stadium? Those pretentious leather-obsessed gonks who claim to know a modicum about network integrity? Like, what's the point of a stupid permutation trap when all you gotta do is inject the inverse? That the best they got? They're a joke. And it ain't even funny. Right. Talking about the same people, I think. Dunno. Got some kind of deal with Hansen. But they're about as suited for biz with the Colonel as a European icebreaker is for cracking an Arasaka data fort. Tak, jdem se podívat, co máš za hacky. Takže, kolik to stojí? 4,5. Zhovat posily, jsou české rychlí, jak tu... Počkejte, co? Výrobní součástky. Součástky rychlých hacků, 5. úrovně. To nechápu, co to je. K čemu to je dobrý? Tom se nevyznám. Dobrý, jdem se podívat na hacky. Takže, chyba zbraně, odpalené přítele, primární zbraň, takže bude muset používat sekundární, která bude pod vlivem základních efektů rychlého hacku, způsobí poruchu zbraně, která nepříteli sníží přesnost a vypne chytré zaměřování a průraznost krytu, když se na postiženého nepřítele zaměříš chytrou zbraní, prodloužíš trvání chyby zbraně, pokud zaměří, no blablabla, tyva, to je nějaký dlouhý. Kyberpsychóza. To je ale docela drahý. To totiž stojí 22 tady těch ultimátní rychlý hack. To já vím, jakože i nemusí být takhle zlatý na 5. úrovni.
ale když ta kyberpsychóza je někde, jaký to má obrázek kyberpsychóza, takovýhle oko, jo? Takže když si asi tady najdu oko, jestli ho najdu, jestli ho tady vůbec má, já ho určitě mám u sebe asi. Já se podívám tady, hele, kyberpsychóza. 22 to taky stojí, takže já si myslím, že to vůbec nemá smysl vůbec mít. To byste fakt museli mít jakože hodně ramky. Tak, nákaza. Chemické poškození nakazí nepřítele virem, který způsobí u některých toxických kybervarových látek, kvůli tomu utrpí postupné jedové poškození. To stojí 12, což je jako skoro všechny moje ramky, co teď momentálně mám. No, návnada. Přijáka nepřítele na tvou aktuální pozici, než by začal být ostražitý, lze po... Aha. Lze použít během boje, čímž postiženého nepřítele donutíš vést skrytu. Při nahrání pomocí kamery nepřítele odlákáš ke kameře na místo k tobě. Oho. Tak to jo. Aha, takže tady to kupuju. Potom tady máme co? Nákaza, to je to drahý. Ty vole, tady to je úplně nejdražší. Ale donutí cíl odpálit granát v ruce. Výbuch a jeho efekty závisí na typu granátu, který má cíl u sebe. Ty kráso. Takže dobrý, ale ty vole, máme jako strašně málo remky. Tady to už by šlo. Znehybní cíl a kyberver, který podporuje pohyb a uskakování. Plus 15% ke kontaktnímu poškození proti postiženým nepřátelům. Zasežení nepřátelé jsou náchylnější vůči kontaktním dorážičkám. Plus 5% ke zdraví a plus 2 k ram po provedení dorážiček. Mhm. Taky kupuju. Potom co dál? Modely nepřátelé zařízení připojené k místní síti plus 25% k rychlosti zaměření chytrých zbraní proti označeným nepřátelům. Plus 25% k rychlosti zaměření chytrých zbraní. Jakože já teďko něco tady i mám, to označení nepřátel, akorát já to teďko nemám tady v inventáři, protože to mám daný v hlavě teďko momentálně ten slot. Tak, co tady máme dál? To je zadarmo tady to? Elektrické poškození. Na 10 sekund. To nevím teda, jak se to dává do té... A, tady je 4, takže to vypadá, že to je... No, já to beru taky, peněz mám dost. Tak, přehřátí. Podpálí nepřítele, což mu způsobí postupné poškození, když nahraješ přehřátí na nepřítele, na kterého už působí, prodloužíš jeho trvání. To má 9, to je docela taky dost. Tady to oslepí nepřítele. To tam myslím máme, ale stojí to 7. A my tady máme jakože i... Já mám tady restartování optiky. No to je úplně to samý. Tak já to taky koupím, když tak se potom rozhodnu. Sebevražda, cože? Donutí nepřátelé přiložit si zbraň k hlavě a stisnout spoušť, čímž ho zneškodníš. 24 ramky, to stojí, ty vole, za sebevraždu. To je mazac. Tady to stojí 6. To si pořídím, ty vole, 32, to jako tady můžeme mít v té hře, 32 ramky. Na krátkou dobu zabrání nepříteli, aby si tě všiml, to je vymazání paměti, on bude úplně vymazaný, úplně total. Délka trvání 8 vteřin, doba na čtení 10 sekund, to je docela dost. Vypálení synapsí, to taky tady máme někde. To tam myslím si, že i mám vložený. Tady to nemám v inventáři, ale mám to. To stojí 16 tady.
to, co mám já, tak to stojí daleko méně. Zavolat posily, simuluje žádost o pomoc, takže přivolá několik nepřátel v okolí na pozici zaměřeného nepřítele. To znamená co? Při nahrání na nepřítele pod vlivem sonického šoku nepřítel místo toho odejde, aby poskytl podporu na pozici spojence. Pomocí toho lechala hojku můžeš během boje vylákat nepřátelé z krytu. To nevím. A tak já si to koupím taky a uvidíme. Zhroucení systému. Tak co dál? Zkratovat. Způsobí poškození mechové roboti, drony, vyšší otrví dodatečně poškození. Jasný. No tak, dobrý, tak teďkon máme asi tak nějak všechno skoro. Tak, utratili jsme tady 31,5 litru. Takže to zatím stačí. Já bych se mohl podívat sem, do tady toho. Tam, jestli to tam nemůžeme dát? Kończymy ze stadionem. Sell it at the stadium. Počkej, já si sem ještě zajdu. Jak si to tam vložím? Nabídka rychlých hacků. Aha. Počkej. Teď to jsou ty zlatý, co jsem kupoval? Ne. Čtvrtá úroveň, já jsem kupoval pátou, ne? Nemůžeš nainstalovat na předmět nižší úrovně, takže já to musím vylepšit? Ty vole. Tak já si přece jenom budu muset asi něco koupit tady. Fialovýho. Asi jo. 46 tisíc mi to bude stát. Už se nemůžu dočkat. 16, 870, 870. Tady to má ale 12 ramky, což je možná ještě lepší, ne? Teď se rozhodnout, jestli tohle, anebo tohle. Provádě rychlé hacky, blablabla, v čem se to liší? To je text jiný, dobře. Umožňuje provádět rychlé hacky nepřátelé zařízení během skenování, plus 15% kranivosti zbraní proti nepřátelům pod vlivem nebojových rychlých hacků, plus 40% poškození bojovými rychlými hacky, když je ve frontě hned za nimi nebojový rychlý hack. 5% k maximální počtu jednotek RAM. Tady to je na vzdálenost. Ale koupím si tady to, protože to má víc ramky. Tak teďko, když to mám tady, tak od tam ty hacky jsme určitě přišli, že jo? Já si myslím, že určitě jo. Takže co si tam dáme? 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Tak a uvidíme, co si tam všechno dáme. Určitě ne to, co je extrémně drahý. Já jsem o tamto přišel, nebo jak to je?
Mám to někde v tom inventáři. Počkej. Když dám v obchod. Přemýšlím, kde to mám ten střep. Nebo nevím, co to je. Tohle je asi úplně všechno, co tady mám. To mi muselo zůstat, ne? Přece někde v inventáři. A nemůžu to najít. Ty kráso, normálně to jsem nevěděl, že tady budu, tyjo, v tom nastavení tak dlouho. Tady by to mělo být někde, ne? Jo, já to mám tady. Teď, když půjdu do nastavení, do inventáře, ne, kyberware, sem, tady to mám. A já z toho už asi nemůžu ty věci vyndat, že jo? Je to tak, nebo ne? Jako můžu to prodat, ale ty vole. Já to chci z toho vyjmout. Když si to zase obleču. Ono mi to zmizelo? Ne, ukazuje mi, že to tam furt mám. Tak, tak. Já to mám prázdný, ty vole, dámy a pánové, co to je? Ach jo. Dobrý, tak teď konceptem nemáme žádný hacky. Co je, proč to má takovýhle ten? No, to je jedno. Tak, to je nějaký rychlý cestování. Potřebuju sem, aby jsme se dostali pryč. Trošičko padají FPS, ale protože je nás tady fakt hodně. Tak, vybereme cíl. Kam my chceme? Asi možná semka? Tak, je to rychlé cestování, teďko bude o dost rychlejší. Tak, a já jsem sem chtěl ještě něco vzít. Vy si pamatujete tu zbraň, kterou já jsem chtěl po té prezidentce? Ona měla takovou, jakože ona měla takový samopal, jo. Takže já tam jedu za ní. Protože když jsme zrovna tam domluvili s tím Černochem, jsem zapomněl, jak se jmenuje, Reed, ano. Tak domluvili jsme s tím Reedem. Jo, tam byla prezidentka, Reed spolu prostě klábosili a tak. Tak vlastně vy jste si tam mohli vzít prezident...
takovej samopal. Jsi to správně schoňuju. Prezident Chin. A, je tady. Tak. A my ho můžeme vzít. Dámy a pánové, ty my máme... To kde jste? Prezidentka tu není? Já myslím, že tu celou dobu bude. To je divný, že tady není. Můžu se opřít, blablabla. Tak, já se i podívám na tu zbraň. Tak. Tady to je ono. Rychlost útoku, blablabla. Prázdný slot, takže... Zjistil jsem, že tady ta zbraně je jakože dost dobrá. Silová útočná puška. 175 násobíš poškození zásahem do hlavy. Tak si asi rovnou dáme. Dáme si tady tohle, dáme si tam nějaký ten asi tlumič. Nebo nemusíme ani. Nebo jo, dáme si ho. Tak, to bychom měli. Tak, teď půjdeme dolů. To je, jak to krásně už jako jede, jako ta hra docela. A vybereme si... Co si dáme? Tady ne, to se nám seklo. To nedáme už. Dáme si tady nějaký vedlejšák. Tak, asi tady vezmu nějaký autíčko, tady to jsme dlouho nepoužívali, tady to auto. Tak, akorát by bylo fajn, kdyby jako přijelo. Pro mě. A, tady je. Tak, jinak rádio se vypíná teda podržením R-ka. Jo, počkej, tady je vás nějak hodně. Co se tady děje? To asi není dobrý. A nemám žádný hacky, takže tam budu muset něco dát. Budu muset dát možná ten sonický šok. Restartovat optiku asi. Ale. Ježiši, co jsem to zase udělal. Jo, tady tím se to dává pryč. Tak, potom co? Chyba zbraně. Vymazání paměti. Dáme tam nákazu. Zkratovat. Co by se nám ještě mohlo hodit?
startování optiky. A vypálení se na psí. Zatím. Tak vidíte, že teďkon už to tady máme docela to. Počka, proč ty ramky mám takhle teďkon málo? Co to je světlo, to není kamera. To není dobrý. Co to tady uděláme? Tak to zkusíme na dálku, tak nějak vezmeme si tady odstřelovačku. Tak. Tam ten mě asi viděl. To je blbý. On je moc daleko. Já nemůžu převzít kontrolu? Cíl byl vypnut? Aha. Jo, teďko než podržím ten mezerník, já můžu takhle vyskočit až. To je super, co? A ještě tam bylo něco na nohy, že byste mohli udělat dvojskok ve vzduchu. Vot. Jakože skočit a ve vzduchu udělat jakoby druhý skok. Počkej, tam je někdo, ne?
To není dobrý. Tak. Počkej, tady mám něco špatně danýho. Něco mi říká, že já tam mám ale teďko nastavený, že mi to tam střílí jenom takhle jako po dvou. Taky divný, ne? Že to není jako automat. Au, ty krása. Tak, co bude tady s tím?
Dobrý. Tohle už není dobrý. O, střelil jsem asi úplně někoho jinýho. Come on, what they paying you for? Heavy artillery! Sakra. Tak, hotovo, ne? Don't stop. All guns on them. Cause you like think. Show him how we. Так. To je taky dobrý. No. Počkej. Tak. My to už můžeme i utrhnout, protože jsem si navýšil sílu. Jsi přetížený. Dobrý. To není dobrý. Takže když půjdu do inventáře, do batohu jsem chtěl jít. Tak nějakou zbraň my můžeme rozebrat. Já si musím dávat pozor, abych nerozebral něco, co chci mít tady. Tak, hotovo. Počkej, já jsem teďkon. Počkej, mi to dává úplně někam do prdele, ale... Co to bylo teda za vedlejšák? To bylo ono, jo? Vystřílet to tady.
bez žádného kecání nebo něco, jo? Tak zvedni se, tak. Počkej, já zkusím tu. Co jsem ho nebo ne? O, to není dobrý. Shit's fucked up. Oh. Tyva, nesmím tady chcípnout. Casualties! Oh, wow. Ten sniper už mi tam leze na nervy, ale... This is looking real bad! Don't got time for this! Out! Now! Tak. Looking real bad. Tak, hotovo, ne? Počkej, bych se chtěl dostat nahoru. To asi nebude možný. Tam je totiž něco fialovýho. Hezky. No tak je to asi všechno, hele. Tak, já se ještě podívám tak a sem. Hele, máme dokončené 4 zakázky z 10. Takže bychom mohli ještě jít na nějakou. Out of the way.
auta. Zavolat si auto. Když se tam asi nedostanu. Kdybych měl motorku, tak jo. Ale asi to vezmeme normálně pěšky. Ain't nothing without your help. Check out Ronald's screams. Tak, trošku spadly FPS, které jsou, no, a to bývá, jako když tady je jako hodně lidí, tak... V, a few days ago, scavengers hit a transport. The tech vanished, as did the guards. The latter will presume for good. Now, that would just be another day in Dogtown, until I received word from Zeta Tech's CEO. The transport, though unmarked, happened to be theirs. Among the plethora of tech stolen, there was one precious eye implant and its schematics. The poor scavs seem unaware of its built-in GPS tracker. You'll follow their SIG. Go to the scavs' nest in the scraper in the longshore stacks. I've sent you more details in writing. Okay. Tak, jsou tady ještě někde nějaký kamery. Až tamhle vzadu. Tamhle tý jsme teďkom byli asi. Dobrý, tak jdeme na to. O, počkej, to jsem nechtěl. Ty vole. Jsem chtěl zmášnout Alt a ne X-ko. Jsem to ale débil. This gear, what do you think it'll pull back and steady? I just hope we catch Eddie's, not a bullet. If Zeta Tech finds out we got drop on their transport... So, tak, jak to uděláme? They can eat shit back in Night City. Jsem to chtěl udělat jakože úplně stealth, ale... Dobrý, tak ono stačilo si teda jenom počkat.
nikdo tady není. To byl randál, ty vole. To je taška ve vzduchu. Leviosa, ne Leviosa. Oh, wow, wow. Kamera není na naší straně, škoda. Sakra, šlo to tak krásně. У меня для тебя подарок! Мочи, суку! Tak vylez. They're beating me, help! Tak ty jsi jedinej, kdo zbývá, jo? Ty pocem, nebo dostaneš. Tak já si půjdu za tebou. Tak to vyšlo. Tak zase jsem přetížený, klasika. Já bych měl určitě prodat nějaký ty hadry taky. Ty vole, těch hadrů mám jako dost. A váží to něco? 0,1. Nic moc teda. Vetež. To spíš prodám. Tady mám potom ještě tady ty věci. Tak to asi taky rozeberu. Tak, nechám si jenom ty zlatý věci. Tak, ještě nějaký zbraně. Tak to by asi zatím stačilo.
aim for head, не по рукам. Tak, si tady mezi tím hackneme nějaký dárečky. Tak, super. 2400. Where are you, who is this? Co jsi mi to řekl? Mám tam jít? Mám tam jít? Where'd you go, blad? Chybí oprávnění. Dobře, nějak si ho získáme. Jak dostaneme oprávnění? Tak, já jsem v pohodě, že jo? Já jsem hodnej, že jo? Chybí oprávnění, ty vole, jak to? Jsme někomu nevzali kartu nebo něco takového? Asi nic. Ale nevím, asi je to všechno. A počkej. Ho. Mě to ukazuje, že dolů, ale to asi je stejně správně, špatně. Jsme. We gotta check it out. Move, damn it. I'm a free man and I have the right to relax. Hold on. What the? You're in deep! Where's the center? Fuck the beach! I'll put it together for fuck's sake! Yes, shit!
Hold on! Need to reload! No tak, pojď sem. Jak tam hezky zatvrkoval. Tak, eurodolary. I'll get you, motherfucking punk! Tak, my jsme správně. To je nějaká pec. Tak, co si dám? BDčka. 55. Nevyšlo to. To je. Vnitřní krvácení po úderu tupým předmětem a amatérsky extrahované implantáty. Vidíte, my tady máme teda použít technickou schopnost. Je tady, že jsme prostě na sedmičce, máme mít 16 aspoň, aby jsme to zvládli, a když půjdeme také do toho do té postavy, dáme tady technickou zdatnost, kterou tady máme na sedmičce, tak my tady musíme vložit aspoň ještě tady dva. Vidíte, že tady máme sedmičku a jakmile teďko tady takhle přidáme, tak už tady máme osmičku. Také přidáme, už tady máme devítku. Tím se nám tady otevřel další řádek. Jo. A potřebujeme ty body atributů, aby jsme se dostali až na tu 16, což tam, no, to ještě daleko.
To je 7 bodů atributů, takže to bude docela jako mazec. Sílu už jsem si vyřešil, ale... You, over here. A tě vidím. Was that you shooting up the place? I almost feel sorry for them. Almost. Let me guess. Zeta Tech Hire. I think I know why you're here. Client lost some items. Tech stuff. Like, say, a prototype and some schematics. Huh? They might have locked me up, but I kept the signal pinging from my prototype. I knew the Corp would send someone eventually. Uh-huh, cute. Now the short version. Who are you? Hassan Demir, Zeta Tech engineer. Only survivor of the Scav ambush. Fixer didn't mention a rescue op. Only the prototype. You have it? Oh, I have it. Wait. Tell me you planted that tech in your own damn skull. Well, I figured it was the safest way. The border control scans don't recognize unreleased tech. In retrospect, it does seem, rather foolish. Then again, it bought me a few hours of life. We're a package deal, the prototype and I. You won't get it while I'm here, withering away. More luck than sense, this one. How gonk you gotta be to chip yourself with prototype tech? No offense, V. Of course, unless Zeta Tech forced him into it, made a guinea pig out of it. Prototech's capricious, erratic. For a Zeta Tech engineer, sure took a big gamble planting that thing. Indeed, a gamble. Yet the alternative was far more dangerous. Right. And Big Daddy Zeta Tech? All cool with letting some Dogtown Ripper fuck around with Papa's priceless prototype? Papa was not informed of the decision. Now, can we please take this conversation outside? Here's an idea. I go in there, yank that chrome out of your skull, and hit the road. I'll tell you what I told those savages. There is no way to extract it short of a Ripper dock. You yank, it's ruined. Prototype's all I need. Its condition? Whole nother gig. That still leaves the schematics. Listen, I can show you where they're holding them. We can't waste time. That's a scheme, huh? Fine. Try anything funny, though. There is a time and a place to be funny. This isn't it. Yeah. Now, to crack open this door. Bypass the security. If you can't, the guard room's nearby. Maybe they have a passcode. Right. Back in a nanosec. Okay. Zase jsem přetížený. Tak, má to být někde tady, nebo kde? Ne, žádný kód. Jsem asi slepej. Jako napadl mě počítač, samozřejmě. 2753. A. 2753. Měl bych přestat lutit. I see Zeta Tech spared no expense in hiring a real professional. Now your time to shine. How do you know where these schema docs are at? Their workshop. The Scavs took me there, forced me to remove the security protocols on the tech they'd swiped. Uh-huh. Lead the way then.
and no gonk moves. Tak jdeme, šup, šup. Jesus, is that Harry? The man was a real prick, but this, it's barbaric. I suppose this would have been my fiery grave if you hadn't shown up. Burned at Zetatech. Nearly burned here. Ah. Right, right. This is it. It's got to be here. Somewhere. Found it! Prime, got it. Stick close. We'll get you out of here. Wait. I heard you slaughtering them, which means so did half of Longshore. This place is about to be swarming with scavs. You got an idea? Let's hear it. The drawbridge. I've seen the scavs use it. I suppose it's their emergency exit from the scraper. Will vanish before they realize. Little to no risk. See? Not as burdensome as you thought I was. Okay, okay. It's time we were on our way. Couple more steps. Out of harm. They don't spot us, we'll be just fine. Come on, Hassan. Keep it together. Jsme docela dost vysoko na to, aby nás viděli, ne? Ne, to není on. Now to disable the bridge. Better not have scavs on our backs, no? Should be safe here. Ah, I owe you one, truly. It was getting quite ugly back there. Sure thing. Not like I'm leaving empty-handed, right? Well, I suppose I can take it from here. I'll tell my superiors you did one hell of a job. Oh, no, no, no. You'll sit tight while I call my fixer, grab some transport. Sure, he'll want to handle the prototype personally. No, no, wait. I can't go back to Zeta Tech. You know what? Getting on my nerves now, Chum. You get one answer. What the fuck's your deal? My deal, I don't intend to return to Zeta Tech. I plan to grab the prototype and vanish into Docktown. I had a buyer. I was waiting on the signal to run. Then the scavs attacked and everything went to shit. Going back, it would be a death sentence. Wait. How in the hell do you think that was gonna go? I tell my fixer, sorry, shit out of luck. Prototype bounced? Just say it got lost, moved, I don't know. I cut the signal. Your fixer can have the schematics. They're just as valuable. You conniving fuck. Should've schemed a little harder before you squirmed into a Sokka Zeta scavenger shitwitch. I fucked up, okay? If I'd known. Please, if you send me back, I'm dead. Newsflash, Chum. Dead already. They'll find you and snuff you before you walk with that tech. Then, I give up. Kill me. I'm not being dramatic. I'd rather die by your hand than their tortures. Co mám dělat, kurva? To jsou taky divné odpovědi. Doing it my way. Calling my fixer. You,
Sit tight and shut up. Right. Okay. I beg you, please don't send me back to the Corp. Hans, Sitch got tangled. Rescued a Zeta Tech hostage, sole survivor of a scav ambush. I see. This impedes your assignment, how exactly? Well, my chum here planted the prototype in his eye socket. Gonna need a ride. Inconvenient, but not disastrous. Coordinates, please. His escort back to Zeta Tech will arrive shortly. Don't send him back to Zeta Tech. Like you to find him a mean chrome dock, extract the tech, and let him walk. I assume you have a kind benefactor in mind to sponsor your friend's operation. Come on, Hans. You gotta have some favor to call in. Won't cost you a damn any. True. Consider this a gesture of goodwill. A solid foundation for our mutual cooperation. I have to say, I'm intrigued, V. Is this man worth the effort? Know all too well what those Zeta pricks got in store for him. So I thought, you know what? Fuck him. Done and done. I appreciate you having my back there. Truly. UV? Hanson. Here for the schematics. Yeah, here you go. Preem. I'll take it from here. Tak, co bude dál? Commendable work, V. My people will take it from here as per our agreement. Expect your compensation shortly. Tak jo, my to máme tady pro dnešek hotovo, takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce, určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa a uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau.